Biznis v plné nahotě, Richard Branson. Kniha Biznis v plné nahotě je návod na to, jak změnit překážky v podnikání na výzvy, problémy na příležitosti a příležitosti na úspěch. Důkazem, že je to opravdu možné, je úspěšný britský podnikatel a miliardář světového jména Sir Richard Branson. Ve své knize nabízí vlastní pohled na své dlouholeté působení v biznisu a odhaluje skutečnosti v pozadí svých nejriskantnějších, nejbrilantnějších a nejodvážnějších podnikatelských aktivit. Vydalo nakladatelství Easton.